Hezký den s Českou televizí. Začínají Otázky, diskuzní pořad, ve kterém padají nejzásadnější výpovědi politiků. Skončila definitivně vládní krize. Hostem Otázek je nový premiér, místopředseda ČSSD Jiří Paroubek a předseda poslaneckého klubu ODS Vlastimil Tlustý. A jaká témata dnes otevíráme? Poslanec Jan Kavan podle informací České televize stále váhá s podporou nové vlády. Od poloviny května začíná fungovat levicová frakce v ČSSD. Spor mezi nejvyšší státní zástupkyní Marií Benešovou a ministrem spravedlnosti Pavlem Němcem vrcholí. Padne návrh na odvolání Marie Benešové. 11. května má vláda schvalovat koncepci informační kampaně k Evropské ústavní smlouvě. Jak bylo řečeno, hosty Otázek jsou nový premiér, místopředseda České strany sociálně demokratické Jiří Paroubek. Hezké dobré poledne. Dobrý den. A proti němu usedl předseda poslaneckého klubu Občanské demokratické strany Vlastimil Tlustý. Vám hezké dobré poledne. Dobrý den. Pánové, jakým jedním slovem byste označili svůj vzájemný vztah, který k sobě máte? Začněme panem předsedou Tlustým. Neutrální. Pane premiére. Já bych to taky tak asi charakterizoval, kdyby to pan předseda neřekl, tak by mě to nenapadlo. My se moc neznáme. Jaké slovo by vás napadlo, kdyby to pan předseda neřekl? No tak asi bych řekl ne jedním slovem, ale že se neznáme. Neznáte se. Protože v sobotu Lidové noviny napsali, že vás spojuje působení v orgánech Vysoké školy finanční a správní, kterou založila firma Epien Group, která usiluje o severočeské doly v privatizaci. V čele správní rady zmíněné vysoké školy je podle Lidových novin šéf Epienu Antonín Koláček. Členem správní rady je podle deníku právě ministerský předseda Jiří Paroubek a členem akademické rady pak předseda poslaneckého klubu ODS Vlastimil Tlustý. Považujete to za správné, že sedíte v orgánech vysoké školy, kterou založila a kde správní radě šéfuje člověk, který se se svojí firmou uchází o severočeské doly, pane premiére? Pane redaktore, já se přiznám, že před rokem, když jsem byl úplně jiné funkci a v úplně jiném vztahu, v té vysoké škole finanční a správní, tak jsem vůbec neuvažoval o tom, že jednou budu řešit takovýto problém. Přiznám se, že pokud jsem v tom správním orgánu vysoké školy finanční a správní, tak to vidím spíš jako službu veřejnosti. Kromě toho je to činnost. Je to soukromá, je to, já rozumím, pane premiére, kdybyste byl členem správní rady Univerzity Karlovy jako veřejné instituce, toto je soukromá vysoká škola. Uvažujete o tom, že opustíte správní radu, když jste teď premiérem? Já si myslím, že to není nezbytné. Chtěl bych podotknout, že nejsem odměňován, ale kromě toho musím sebe kriticky říci, že jsem tam vlastně už 3/4 roku ani nebyl. Tudíž nebylo by na místě opustit tuto správní radu? Já si myslím, že ne. Určitě ty věci budu zvažovat, ale v tuhle chvíli se na to dívám tak, že by to bylo nerozumné. I když Appian Group se bude ucházet o severočeské doly, nebojíte se toho, že novináři mohou psát, že půjde o střet zájmů, když ve vysoké škole, kterou zakládala firma Appian Group, sedí ministerský předseda, jehož vláda bude rozhodovat o privatizaci severočeských dolů? Já myslím, že to, tak jak to říkáte, skutečně zbytečná komplikace a proto ty věci zvážím, ale do téhle chvíle jsem o tom neuvažoval, protože jsem... Zvážíte možnou rezignaci zvážím, na správní radu. Ale myslím si, že chci podtrhnout to, že jsem to bral celou záležitost jako službu veřejnosti. Pane předsedo, podle vás je správné, když politici sedí v instituci, řekněme v nějakých orgánech dozorčích a akademické radě a podobně, instituce, která patří vlivnému podnikateli, který se uchází o privatizaci severočeských dolů? Tak já budu mluvit sám za sebe. Akademická rada není žádný orgán, jak se to nazval. Tam se neschvalují ani rozpočty, ani peníze. Tam se rozhoduje o směrování té soukromé školy, to znamená, jaké obory se tam studují. Ta soukromá škola je úspěšná. Promiňte, soukromá ale kdybych vám namítl, že když ten člověk, který tu vysokou školu zakládá, tak mu de facto jde o vliv. Když dá do různých orgánů i odborných, kterou bezesporu akademická rada je, tak když tam dá politiky, tak se mu otevírají dveře skrze ty politiky k dalším věcem. Tak opět sám za sebe, já jsem nikdy vysoké škole finanční a správní dveře nikdy neotvíral. Já se zúčastňuji pravidelně akademických rad i slavnostních zahájení studií, případně ukončení. Já na tom nevidím vůbec nic špatného a myslím, že to docela hezky tenhle případ ukazuje, kam až se ty úvahy u nás dostávají. Já proto nechci hledat žádné silné slovo, ale já když jsem vstupoval do... Jaké úvahy teď máte na mysli, abyste byl konkrétnější? No,
co naznačují takovéhle články, co je na tom špatného? Co je špatného na tom, že politiky v akademické radě soukromé vysoké školy, není na tom špatného nic, ať ji založí kdokoliv, je dobře, že ji založili, a považuji za správné, že podnikatelské subjekty část svých peněz dávají do vzdělání a do soukromé školy. Špatné není to, že ten subjekt se uchází o státní. Ale přeci, když já jsem vstupoval do akademické rady, to je někdy 5 nebo 6 let zpátky, tak nikdo netušil, jestli se bude ucházet nebo nebude. A hlavně, já nemám vůbec žádnou roli v tom, kde se oni budou ucházet. Jinými slovy, tam ani náznak konfliktu zájmu neexistuje, tam není nic závadného. Ve chvíli, kdybych se dostal do situace, že budu rozhodovat o někom, koho zároveň reprezentuji, tak pak samozřejmě z takové funkce odstoupím, ale to se nikdy nestalo a v tomhle případě se to ani nestane. Když se bavíme o tom, jak média referují o některých věcech souvisejících s politikou, před 7 dny byl v tomto studiu odstupující ministerský předseda Stanislav Gross. Jasně naznačil, že to, co se dělo kolem jeho osoby v uplynulých týdnech a měsících, byla kampaň, a domnívá se, že by celou věc měly prošetřit orgány, které jsou k tomu určeny. Připomeňme si slova Stanislava Grosse, která pronesl v tomto pořadu před 7 dny. Já si myslím, že se musí zabývat orgány, které to mají v popisu práce, tím, pokud účelově dochází k ovlivňování politického rozhodování. A to nepochybně v České republice v minulosti nastalo. To řekl před 7 dny v České televizi v Otázkách odstupující premiér Stanislav Gross. Nechtěl charakterizovat, které skupiny má na mysli a podobně. Pane premiére, vy jste novým ministerským předsedou, který má tu možnost informovat se u tajných služeb, dávat úkoly tajným službám. Je podle vás, podle vašeho názoru, to, co se dělo v uplynulých 3 měsících, důvodem k tomu, abyste se obrátil na tajné služby, zašlo o nějakou diskreditační kampaň, která měla rozvrátit ústavní systém, či podobně? No tak podívejte, já si myslím, že samozřejmě o diskreditační kampaň šlo, to je jedna stránka věci. Druhá stránka věci je, že si neumím představit, co by teď se mnou pan Tlustý udělal, kdybych řekl, že to dám, že to předám tajným službám. To by bylo poněkud nevhodné, když to řeknu velmi zdvořile, a určitě Stanislav Gross to takhle nemyslel. On to tak myslel, já jsem se ptal na ty tajné služby. Tak já si myslím, že to asi by bylo trošku v rozporu s ústavní rolí mě jako premiéra. Když tvrdíte, že šlo o diskreditační kampaň, máte proto nějaké důkazy? Ptal jsem se na to Stanislava Grosse, on nechtěl být konkrétní. Já také nechci být konkrétní, takže uvidíme. A není pak to slovo de facto, a teď se omlouvám za to příliš tvrdé vyjádření, blábolem, když politik řekne, jde o diskreditační kampaň a nechce dodat B. Kdo diskredituje, proč diskredituje a zda má nějaké důkazy? Já bych to nazval tvrzením, a to do té doby, dokud se to buď prokáže, anebo se to neprokáže. Já bych byl trpělivý. Vy si myslíte a máte nějaké důkazy, že se prokáže, že to byla diskreditační cílená nějaké kampaň? Přímé důkazy v tuhle chvíli nemám, ale může se stát, že třeba takovéto důkazy časem budou. Pane předsedo, Jiří Paroubek jako nový ministerský předseda řekl, že by ho média a opozice asi rozcupovala, pokud by se obrátil na tajné služby s takovým dotazem, zda šlo o nějakou diskreditační kampaň, která měla poškodit českého ministerského předsedu, jak naznačoval před 7 dny v tomto pořadu Stanislav Gross. Podle vás by politici neměli zadávat takové dotazy? Mně se nelíbí ten výrok pana bývalého premiéra Grosse. Já myslím, že to trošku zní jako zastrašování, a já myslím, že ten posun k policejnímu státu, který za něho byl učiněn, je evidentní, že se takovéhle zvláštní věci dějí se už teď, a pokud premiér takhle tady úplně vyhlásí, že těmto záležitostem se budou věnovat nějaké speciální složky, já bych jenom připomněl nevyjasněný tým Mlín a tak dále. On dal podmiňovací způsob, že by se měli, měl, řekněme, dát proti otázku. Vy si myslíte, že kdyby tady fungoval policejní stát, že by, jestliže Gross tvrdí, že šlo o diskreditační kampaň, že by ty věci v policejním státě nevypluly na povrch, že by ten ministerský předseda disponoval těmi informacemi a zveřejnil by a podobně? Tak to je zvláštní rozpor. Na jedné straně je evidentní, že policejní stát byl budován a jsou proto naprosto konkrétní příznaky. Já se vrátím k tomu příběhu Mlýna. Možná tady řeknu jednu humornou scénku z mého života, aby bylo jasné, co mám na mysli. To je jedna strana věci. Na druhé straně premiér říká, že v jeho případě tyhle služby umožnily nějakou kampaň a chce, aby to zpětně vyšetřili, takže já to považuji za snahu posunout ten policejní stát ještě někam směrem dál. Chcete tím říct, že nový
premiér přebírá policejní stát. Já doufám, že nový premiér si uvědomí, že tohle takhle pokračovat nemůže. Ani tohle takhle pokračovat nemůže a že by měl zařadit zpátečku. No tak, já bych chtěl říct si, beru to jako určitou retoriku opozičního politika. Nemyslím si, že v této zemi je dokonce, nejenže není policejní stát, ale dokonce není ani žádný náběh na policejní stát. Já musím říct si, protože v prostředí Občanské demokratické strany mám řadu přátel, známých, tak jsem byl až překvapen před podzimními volbami, jakým způsobem až hysterizujícím reagovali někteří ti mý přátelé a skutečně oni si poctivě myslí, že sociální demokracie snad tady buduje něco takového jako policejní stát. To prostě v této zemi není možné, sociální demokracie takový zájem nikdy neměla, nemá. Já jsem přesvědčen, že i kdyby chtěla, tak nic takového by se jí nemohlo povést. Já myslím, že žijeme v jedné z nejsvobodnějších zemí světa. O tom jsem hluboce přesvědčen. Pane předsedo, vy nám dlužíte tu historku ze života, co jste neřekl? Já teda zaprvé řeknu, že tomu nevěřím, že bych tomu rád věřil, pane premiére. Bylo by to hezké, kdyby to byla pravda, ale je naprosto evidentní, že to není pravda. Prostě za Stanislava Grosse se děly zvláštní věci. Tým Mlýn opravdu fungoval. Do dneška není jasné, co vlastně dělá tu humornou scénku. Já jsem se vrátil. Nevím, jestli bude humorná. Ne, bude humorná, bude humorná. Ten příběh ze života. Já ano, hned ho řeknu, já jsem včera na konkurenční televizi si vyslechl něco o ptačím mozku míněno mém kvůli svému sporu s Telekomem z kauze takzvané odposlechy, tak já vám řeknu tu humornou scénku. Já jsem asi před třemi týdny navštívil letiště ve Slaném, prohlédl jsem si ultralight jednoho člověka, který se ho právě koupil a týden na to na letišti v Lounech vyslýchala finanční policie mého známého, který přišel opravovat navigační systém na úplně jiném ultralightu a toho člověka se ptal, kde je to tlustého letadlo. Aby ta historka byla ještě radostnější, ono to letadlo se jmenuje Tlustý 2000. V Hradci Králové totiž existuje firma, která je vyrábí a náhodou se jmenuje Tlustý. Já tomu člověku nezávidím, protože při takhle fungujícím policejním státu, když jdou zkontrolovat člověka, který opravuje navigační systém, tak určitě půjdou udělat velkou kontrolu do firmy. Nemáte tam nějaký podíl? Ne, nemám, teď tady přísahám. Já přemýšlím, že mám příbuzné v Hradci Králové. Ne, já jsem totiž, já se totiž obávám toho, abyste tady nevytáhl opět nějakou obávku nechával mi něco ukazovat, nevlastníte nějaký podíl ve firmě Tlustý a nevyrábíte ultralighty. Já teď tady prohlašuji, že jsem v životě pana Tlustého z Hradce Králové neviděl. Není to můj příbuzný, já znova říkám, lituju ho, protože v poměrech, které tady zavedla sociální demokracie, určitě bude pozorně kontrolován. No, podívejte, já myslím, že to je až úsměvné, nějaké týmy Mlýn a tak dále. Já se přiznám, že jsem se o to nikdy příliš nezajímal. Proč jste zakládali? Ale pane Tlustý, já si myslím, že to je běžná rutina práce ministerstva vnitra a myslím si, že není potřeba trpět stihomamem. Ještě vám řeknu jednu věc. Vy myslíte, že vlastně Tlustý trpí stihomamem? No já si myslím, že nejen on, je mi to líto u člověka tak nesporně bystrého, jako je Vlastimil Tlustý. Takže teď ze mě uděláte blázna a Mlýn nepohodě. Já nevím, čemu je Mlýna. Ani mě to, pane Tlustý, tak moc nezajímá. Myslím si, že to je skutečně běžná rutinní práce. Nic opačného se neprokázalo. Ale chtěl bych říct si, pane Tlustý, v této zemi existuje skutečně demokracie, abych chtěl upozornit, že... Ale vám to evidentně vadí teda. Já si myslím, jestli možná, pane redaktore, kdybyste konal svou povinnost tom, aby mě pan Tlustý neskákal do řeči, protože taky bych chtěl něco... Pane redaktore, neví, co se o tom myslet, pánové. Něco říct si vtipného, ale uvědomit si... Jako já mám říct, nevím, něco chcete říct vtipného. Ano, tak jsem s tím, pane premiére. Ale... Chtěl bych říct si, pane Tlustý, v této zemi, v Senátu, má vaše strana takové pozice, jaké má. To znamená, že je tam rozhodující stranou. Tam o to se má ze 14 hejtmanů. Konám svoji povinnost, pane předsedo, neskákejte panu premiérovi. Tak když má díky panu prezidentovi, pane který předsedo. Je čestným předsedou vaší strany, má většinu, je většina konzervativních soudců v ústavním soudu, který působil vždycky tak trošku jako třetí komora parlamentu. Promiňte mi tu nadsázku. Má většinu konzervativních bankéřů v bankovní radě České národní banky. Pro boha, co by v té jedné instituci, kterou je vláda, mohla tato vláda dělat nějakou diktaturu? Jestli tady hrozí něco jiného, tak možná nějaká vláda jedné strany, pokud by se vám podařilo vyhrát volby do poslanecké sněmovny, tak ty instituce, které máte obsazeny v tuhle chvíli, a já uznávám, že je to často, nebo že je to většinou díky volební
konečnému výsledku, počínaje prezidentem Klausem přes Senát, přes hejtmany, tak je to, to dává tak širokou možnost demokratické kontroly, že prostě to tvrzení, pokud ho myslíte vážně, já myslím, že ne, že je to určeno jenom pro určitou část diváků, že prostě je to směšné. Můžu reagovat? Ano, velmi stručně. Já jsem disciplinovaně poslouchal pana premiéra a přemýšlel jsem, jak tohle odvádění pozornosti přinejmenším dokonce bych řekl matení veřejnosti, jak na to zareagovat. Pane premiére, já v duchu toho, co tady dělá pan Moravec, já vám uděluju žlutou kartu. Tady žlutou kartu. A za to, že... Albo to je tady pan Moravec. Ale počkejte, ODS řídí. Pánové, já vám oběma teď udělím žlutou kartu, protože vy si nemáte co dovolovat. Já si mám co dovolovat. Ne, tady nebude pan premiér říkat, že ODS, protože vám, má... pane předsedo, žlutou kartu a vám, pane premiére, taky žlutou kartu. Ale nechte mě to dopovědět. Přece nemůžeme tady poslouchat to, že ODS má vliv na policii, když je evidentní, že ji kompletně řídí sociální demokracie. A žádnej senát, prezident... ani banky, nebo co jste říkal, na to nemají žádný vliv? V demokratických institucích tohoto státu má dostatečnou kontrolní funkci, aby eventuální diktatuře v uvozovkách zabránila. Ale to, že, zabraňujte tomu, ale pane to, že Pustí. Posíláte finanční policie na letiště dolů, to přeci neřídí ani prezident. Počkejte, vy myslíte, že vy máte důkazy, protože tam Jiří Paroubek a sociální demokraté posílají policii dolů? Vláda, ministerstvo financí a policie tam někoho poslat museli. A to je poručoval, aby jsme neodváděli pozornost od těch témat, které nás čekají. Pane ministerský předsedo, vy nic nedoporučujte. Pan předseda už bude také hodný. Pojďme si dát jiné téma. 7 dní je Jiří Paroubek novým českým premiérem. Až do hlasování o důvěře vládě zřejmě nebude jisté, zda nový kabinet získá důvěru všech 101 poslanců stran vládní koalice. Nejasný je totiž postoj 5 poslanců ČSSD v čele s bývalým ministrem zahraničí Janem Kavanem. I když v pátek minister zahraničí současný lidovec Cyril Svoboda naznačil, že je připraven na výměnu svých náměstků. Předseda poslaneckého klubu ČSSD Michal Kraus přiznává, že zatím nemá dojednanou podporu všech poslanců svého klubu pro vyslovení důvěry vládě. To číslo je rozhodně někde kolem 65-66 lidí. Zatímco začátkem týdne Jan Kavan naznačoval, že je mírným optimistou a věří v dohodu, koncem týdne začínal tvrdit, že k dohodě a tím pádem jeho podpoře vlády vůbec nemusí dojít. V téhle chvíli už musím počítat s tím, že tu je možnost, že se nedohodneme. Za Kavanem stojí další čtveřice nespokojených poslanců sociální demokracie. Ta hrozí, že vládu nepodpoří. Mezi rebely patří Vladimír Laštůvka, Robert Kopecký, Josef Hojdar a s největší pravděpodobností i Petr Lachnit. Já to vnímám tak, že skutečně oni se řídí v tuto chvíli názorem Jana Kavana. Jan Kavan chce, aby měla sociální demokracie větší vliv na zahraniční politiku státu. Podle Kavana by ministr zahraničí Cyril Svoboda měl vyměnit svého prvního náměstka Jana Winklera. Kavan prosazuje, aby se jim stal odcházející český velvyslanec při OSN Hynek Kmoníček. Ministr zahraničí Cyril Svoboda to zásadně odmítá, což Kavana rozladilo. Zcela spokojený nejsem, ne. V žádném případě není kandidátem pan Kmoníček. Premiér Jiří Paroubek dal jasně najevo, že nehodlá zasahovat do personálních pravomocí ministra zahraničí. Naznačil také, že o možné podpoře své vlády chce jednat i s opozicí, tedy KSČM a ODS. Je to pouze krycí mlha, která má zakryt to, že se předseda vlády, jak již avizoval, chystá jednat s komunistickou stranou, především se skupinou kolem pana Dolejše. Chce-li někdo jednat o podporu ze strany KSČM, musí přijít na náš klub a musí nám jasně říct, proč bychom ho měli podpořit. Občanští demokraté dali jasně najevo, že s Jiřím Paroubkem nemají o čem jednat. Paroubkova vláda totiž důvěru ODS rozhodně nemá. Pane premiére, o čem tedy chcete jednat s občanskými demokraty? No tak já si myslím, že je běžné před každým hlasováním o důvěře, že se musí jednat se všemi parlamentními stranami, takže budu jednat samozřejmě nikoliv jenom v rámci koalice, ale také s opozičními stranami. Tady máte předsedu poslaneckého klubu ODS. Co mu chcete nabídnout? No tak já v tuhle chvíli mu nechci nabídnout nic, to určitě mu nabídnu, jakmile budu mít v ruce programové prohlášení, tak, abychom eventuálně hledali nějakou programovou shodu. Buď to se to povede, anebo se to nepovede, já nepředpokládám nicméně, že by občanská demokratická strana udělala nějakou zásadní změnu z té své politiky nulové tolerance. Ještě jestli bych
bych se mohl vyjádřit těm našim poslancům. Ano, k tomu se dostaneme, pane premiére, záhy. Vy tedy znáte pravděpodobně, co v programovém prohlášení bude obsaženo. Je tam nějaký bod, který byste rád předjednal s ODS a kde by se mohla najít nějaká shoda? Já v tuhle chvíli nechci skutečně vytrhávat věci z kontextu. Nemyslím, že by to bylo rozumné a politicky prozíravé. Pane předsedo, existuje nějaký bod, na kterém byste se byli schopni shodnout a ODS by mohla tolerovat vládu Jiřího Paroubka? Tak jak řekl pan premiér, žádný takový bod v tuto chvíli není znám a z toho, že si na žádný nespomněl, bych řekl, že je malá pravděpodobnost, že by mohl být znám. On si vzpomene. No tak pane premiére, to musí vlastně tlustý říct tu větu, abyste vyřekl větu, co bude v tom programovém prohlášení, co chcete ODS nabídnout? Ne, já si myslel, že je to nekorektní, tak úplně vytrhávat věci z kontextu, ale když už tedy je věc, na které bychom se mohli shodnout, tak je to určitě stabilizace veřejných rozpočtů. Tam myslím, že my jdeme jednoznačně na konvergenční program. Pan Tlustý ví, že už loni jsme takovéto nejzásadnější, nebo ty dvě nejzásadnější kritéria, jako Česká republika dokázali splnit, to znamená 3% podíl schodku veřejných financí z hrubého domácího produktu a ještě řekněme těch 37%, které dosahujeme celkové zadlužení na hrubém domácím produktu. Tedy reforma veřejných financí je to hlavní, o čem budete chtít jednat před hlasováním o důvěře vládě? Já bych řekl, že je to stabilizace veřejných financí a myslím si, že loňský rok je důkazem, že se nám ta stabilizace přes různé, řekněme, filozofické přístupy ODS a sociální demokracie, tak se sociální demokracii, respektive jí vedené vládě, podařilo zajistit. Mohli byste na to slyšet, pane předsedo? Tak pokud se bude jednat o skutečné kroky ke snižování dluhu, tak určitě ano. Problém je v tom, že v tuto chvíli žádné nejsou známy, dokonce i v tom obecném záměru, který ohlásil ministr financí, uspořit 70 miliard korun je nejasno, protože ministr financí chtěl plošné úspory. Pan premiér říká, že chce konkrétní individuálně vybrané úspory. Teprve ve chvíli, kdy bude jasné, co má na mysli buď pan premiér nebo pan ministr financí, tak můžeme my se k tomu vyjadřovat. A dovedete si představit, že by jste jako opozice se vzdali nulové tolerance a dovedli tolerovat vládu, pokud toto s vámi Jiří Paroubek předjedná? Ano nebo ne? V tuto chvíli nejsou známy žádné konkrétní návrhy, které by naznačovaly, že by přicházela v úvahu shoda. My to takto obecně nevylučujeme, nicméně v tuhle chvíli pravděpodobno, že se zjeví reformní projekt. Já položím konkrétní otázky. Podpoříte reformu důchodu, které začíná zvýšením platů každého občana každý měsíc o necelých 7%, protože navrhujeme snížit sociální pojištění o 8%. Jestli ano, to je konkrétní reformní projekt. A teď mluvíte jako předseda poslaneckého klubu, nebo vy jako soukromá osoba, protože vy jste poměrně vstřícný ve vztahu k ČSSD na rozdíl od jiných kolegů. Teď mluvím jménem ODS. ODS předložila důchodovou reformu. Pilířem té důchodové reformy neboli rovného důchodu je tohle snížení. Pane předsedo, o tom teď nebyla řeč. Tady ano, tady byla řeč o reformě. Dohoda se bude rodit o něčeho podstatného a zásadního, tak určitě přichází v úvahu. Takže proto se ptám, jestli přichází v úvahu reforma důchodu se snížením pojištění, jinými slovy se zvýšením čistých příjmů, opakuje o 7%. Zde-li to přichází v úvahu, o tom jsme připraveni jednat. Stejně o rovné daně a tak dále. Pane předsedo, vy jste možná nečetl včerejší noviny, proto řeknu tu informaci, která se tam včera objevila, že já jsem připraven jednat a vyzvu k tomu v krátké době předsedy parlamentních stran k jednání o dalším postupu v oblasti důchodové reformy. Myslím si, že by bylo velkou chybou, kdyby jedna politická strana si jaksi uzurpovala tu svoji představu o důchodové reformě, protože tady musí vzniknout konsenzuální představa o důchodové reformě, nebo pokud možno konsenzuální představa, protože řekněme, že po příštích, já věřím, že třeba až jednou po nějakých volbách Občanská demokratická strana taky některé volby vyhraje. A teď jde o to, aby nedocházelo k nějakým zásadním otřesům toho systému. Takže já budu hledat určitě cestu k dohodě s vámi. Určitě to nebude východisko, o které máte vy představu, jako Bernou Minci. Budeme jednat o tom, abychom našli nějaký kompromis. Politika, pane předsedo,
tady je přeci o kompromisu, ale o to umění kompromisu. Ale konkrétní, pane premiére, přeci teď jsou na stole důchodové reformy pěti stran, jedna teda říká, že žádnou nechce navrhovat. Tři politické strany, mimochodem současné koalice, všechny se shodují na tom, že sociální pojištění má být zvýšeno, že lidé budou platit ze své mzdy ještě více na důchodový systém, že budou brát čistého ještě méně. ODS proti tomu staví návrh přesně opačný, říká, snižme důchodové pojištění, lidé dostanou čistého o necelých 7% a více. Promiňte, ale pane předsedo, ale tady ale v čem je ten kompromis? V čem je ten kompromis, jestli bych mohl slyšet, jak má vypadat ten kompromis? Pane předsedo, ta vaše představa je o důchodové reformě kuriozní a prostě neevropská. A musíme hledat, funkční? Musíme hledat, někde se to neprokázalo, ukažte mi, kde tohleto funguje. Ty naše představy nebo představy dalších politických stran, ať už jsou to lidovci, unionisté nebo prostě i komunisté, prostě někde fungují. Pánové, zjevně fungují. Ukazuje se, že musíme nenajdete, jednat. Že Aleš... Pokud budete jednat tak jako... Pane redaktore, přeci nemůžete z prvního kontaktu, kdy se seznamujeme s určitým problémem... No pokud se tak seznamujete... Před televizními kamerami, já neočekávám, že mě pan Tlustý řekne, je to báječné, půjdeme jednat, ale já tuto nabídku všem parlamentním stranám učiním a určitě sociální demokracie bude připravena k jistému kompromisu. Ne, já jsem jenom chtěl dodat, že pokud toto má být začátek jednání, tak Bůh vás ochraňuje. Určitě by to nebylo to nejlepší. Já s vám, pane rektore, souhlasím, protože to je přeci vidět ten strašný rozdíl. Obecně to vypadá jako výzva k jednání, když vám položím konkrétní otázku, jestli souhlasíte s tím, aby se hledala cesta ke snížení sociálního pojištění, tak řeknete, že to je nestandardní a diskuze o tom končí. O tom nebyla řeč. Naše představa o důchodové reformě je nestandardní. Tak nás pozvěte k jednání, když je nestandardní. Ale my vás pozveme k jednání a budeme hledat východisko. Pojďme ještě k té otázce pěti rebelujících poslanců, což je podstatné. Je pravda, pane premiére, že vy se de facto chcete obrátit na KSČM a jejich uším KSČM zníl libozvučně zákon o střetu zájmů a návrh majetkových přiznání, protože si nejste jist podporou v poslaneckém klubu ČSSD? No já se nechci obrátit jenom na KSČM, ale také na Občanskou demokratickou stranu a samozřejmě mě potěší jakýkoliv hlas, který se objeví nad 101 mandát. To říkám otevřeně. A vy si opravdu myslíte, že se objeví? No tak já předpokládám, že se dá jednat o různých věcech. Jestli se objeví dobře, když se neobjeví, no tak taky dobře. Pokud budeme mít 101 mandátu, já předpokládám, že ano, tak to není žádný problém. Už jste mluvil s Petrem Lachnitem a přemluvil jste ho, nebo má Petr Lachnit je připraven vyslovit důvěru vládě? Vidíte, já Petra Lachnita beru za svého přítele. My jsme spolu hovořili zatím telefonicky, v pondělí se sejdeme. Petr Lachnit mě sdělí své definitivní stanovisko. Já jsem přesvědčen, že Petr Lachnit, který je jedním z lidí, kteří mají velmi úzký vztah k sociální demokracii, kteří velice pro ní udělali, tak si neumím představit, že by hlasoval proti důvěře vládě. Takže to není nic, co bych... Všechno ostatní jsou prostě spekulace. A s Janem Kavanem už jste mluvil, protože podle informací České televize s odkazem na Kavanovo okolí je zjevné, že stále Jan Kavan váhá i poté, co by se prvním náměstkem ministra zahraničí mohl stát Jaroslav Bašta. Na tom jste se dohodli, že Jaroslav Bašta bude prvním náměstkem ministra zahraničí. Já myslím, že to je trošku v jiné poloze. My jsme s Janem Kavanem hovořili o věcech, které se týkají, řekněme, určitých systémových změn na ministerstvu zahraničí. Já tyto systémové změny považuji za, řekněme, potřebné a myslím, že jsme se shodli i s panem ministrem zahraničních věcí, že takovéto změny a silnější pozice sociální demokracie v rámci ministerstva zahraničních věcí oproti tomu minulému 9měsíčnímu období je žádoucí po odchodu pana Kohouta do Bruselu. Prostě tam sociální demokracie tu pozici, kde by ovlivňovala svoji určitou představou o zahraniční politice, zahraniční politiku státu, tak tam prostě to zastoupení adekvátní nemá. Tak hledáme kvalifikovaného člověka, jestli to bude, a tady bych chtěl říct k panu Komuníčkovi, já respektuji plně to, co říká pan ministr zahraničí. My mu přeci nemůžeme oktrojovat člověka, s kterým on nechce spolupracovat. Ano, tomu rozumím. Dáme větší nabídky a on si vybere. Zjevně Hynek Komuníček vypadl ze hry. A Jaroslav Bašta je tím kompromisním jménem.
To znamená, považujete... Já v tuhle chvíli nevím, jestli to bude Jaroslav Bašta nebo někdo jiný, ale měl by to být člověk, kterého navrhne sociální demokracie. To znamená, vydáte seznam Cyrilu Svobodovi. Já si umím představit, že mu dáme 2-3 jména, že s ním budeme diskutovat a že s ním dojdeme k nějakému společnému názoru. A když to Janu Kabanovi stačit nebude? Já si myslím, že Jan Kaban od začátku, já mám od něj ty podklady písemně, co Jan Kaban chce, tak tohle je jedna z věcí, kterou on chce a chci to také já. Které jako jsou premiér. Ty další věci, které chce? Ty další věci, to jsou věci, které se týkají spolupráce mezi parlamentním výborem, mezi zahraničním výborem a mezi ministerstvem zahraničních věcí. To si myslím, že větší kontrolní nebo informační tok z ministerstva ve vztahu výboru by byl jenom žádoucí a já samozřejmě takovýto krok podporuji a pan minister zahraničních věcí nemá s tím žádných problémů. To znamená, že z toho, jak to říkáte, pravděpodobně vyjdete vstříc Janu Kavanovi a nebude jediného důvodu do týdne, aby on hlasoval proti vládě. Já si myslím, že to tak bude. Nejde o to, že vycházím vstříc Janu Kavanovi, ale myslím si, že to je věc, která vychází vstříc zájmům sociální demokracie a také tohoto státu. Ten termín, který byl vybrán na hlasování o důvěře vládě, pátek 13. Není to záměr? No tak do určité míry to záměr samozřejmě je, protože... To znamená, kdyby to padlo, tak řeknete pátek 13. Já řeknu otevřeně, že bych nerad přijímal významnou zahraniční návštěvu, kde bych si to jméno zatím nechal pro sebe v tom týdnu následujícím. Neposvěcen, tak říkajíc, ještě poslaneckou sněmovnou, takže myslím, že tohle je jeden z důvodů, který bych řekl, že je rozhodující. Nikoli ta nejistota, že se bude pátek 13. pane předsedo hlasovat o důvěře vládě. Pane redaktore, přeci jestli to bude v pátek 13. a hlavně jestli pan premiér udělá dobrý obchod s Kavanem, Lachnitem nebo kýmkoliv jiným, je v tuto chvíli naprosto nepodstatné. Jaké zase proto máte důkazy? To by politici rádi, řeknete dobrý obchod. No tak teď je jasné, že se kšeftuje o tom, kdo se kam posadí a co za to a kdo dá hlas a kdo ho nedá. To je pozbírání 101. koalice, kdy těch posledních x hlasů se sbírá takovými to obchody a je to ve všech médiích. Jaké důkazy k tomu mám dávat? To ty lidé přímo na kamery říkají. A pan premiér to tady říká, já žádné důkazy nemusím. Je prostě evidentní, že nevyobchodujeli sociální demokracie s těmi takzvanými rebely, jejich požadavky, tak nemá 101 hlasů. No tak obchoduje a pan premiér to tady jasně říká, ale mohl by říct něco důležitějšího? Přeci v tuto chvíli jsou podstatné tyto okolnosti. Pan premiér v posledním rozhovoru řekl, a já budu číst, v ČSSD je potřeba diskutovat o neochotě některých funkcionářů strany spolupracovat s komunisty. Za druhé řekl, komunisté ukázali, že jsou ochotni se v sociální demokratickém systému demokratickém pohybovat. Další výrok říká, záleží o na ODS, zda bude chtít trvat na nulové toleranci vůči vládě a ocitne se tak v izolaci. Jinými slovy, máme vzít na vědomí spolupráci s komunisty a případně se k ní přidat. Vidím, že těmito výroky si Jiří Paroubek dělá, abych vám rozuměl zcela. Ale teď to řekl tady přeci svou odpověď začal slovy, že hledá lidi, kteří se přidají ke 101. Hledá jednak proto, že tu 101 nemá, ale hledá je proto, a to je přeci jasná odpověď, a jinak se to nedá interpretovat. Já se teda ptám pana premiéra, hledáte-li navíc na 101 a říkáli ODS, že jedině ke konkrétním projektům a ty jste nepředložili, no tak hledáte komunisty a ve skutečnosti tady vytváříte vládu tolerovanou komunisty, ostatně tak, jak se to ohlásil už dávno. To je přeci evidentní, jinými slovy se ten váš výrok hledáme nad 101 vysvětlit nedá. Hledáte komunisty, tak to řekněte všem, aby věděli, že hledáte stále a budete hledat dál. Dokonce se řekl, že po příštích volbách s nima chcete dělat vládní koalici a to je to rozhodující, o co v tomhle státu jde. Pane Tlustý, já myslím, že zatím jste ještě se nesnížil nějaké lži, ale teď to není pravda, to, co říkáte. Já jsem neřekl, že po příštích volbách chceme spolupracovat s komunisty. Já jsem řekl, že někdy v budoucnu je to možné, protože prostě v Evropě, ve standardních západoevropských zemích je běžná spolupráce na vládní úrovni stran. Tu napravo od středu, nebo tu nalevo od středu. Tak to prostě je. Ale já odmítám, aby tady byl z komunistické strany dělán strašák, a to ve vztahu k sociální demokracii zejména, aby to zakrývalo třeba bezprogramovost vaší modré pane šance. Pane předsedo, uzurpujte si. Ale druhá žlutá karta, bych, ano? Ano, chtěl ne, bych, ne, tady ne, vy chcete udělovat zase Jiřím panu bez programovost ODS, ale neuvěřitelný. Pane předsedo, já si myslím, že pokud jde o to,
co jste tady řekl, já jsem řekl jednoznačně, a tohle je jednoznačné sdělení české veřejnosti. Mně jde o to, a oběma koaličním stranám, mně jde o to, abychom měli podporu 101 hlasů v poslanecké sněmovně. Koaličních hlasů. Nebo chce tady těch stran původní koalice. To, co bude na to, mě samozřejmě potěší, ale mně jde také o to, pane předsedo, a proto se chci sejít s předsedou vaší strany, abychom jednali o možnostech další parlamentní spolupráce, protože já si umím představit, že některé zákony, které jsou důležité pro tuto zemi, můžeme dojednávat spolu a některé můžeme dojednávat třeba s komunisty. Pane premiére, je to zákon o majetkových přiznáních a střetu zájmu, který budete chtít projednávat s KSČM, protože se k těmto zákonům staví KSČM víc než vstřícně, ano nebo ne? Tak já si myslím, že především se to musí dojednat na bázi koalice, nebo na bázi těch tří stran proevropských, které vytvářejí novou vládu, a pak můžeme jednat i s těmi stranami mimo, protože je to skutečně velký zásah do politického života země, do společenského života země, a proto s oběma opozičními stranami budu rád jednat. Tu kartu si nechte. Bezprogramovost ODS je naprosto prokazatelná lež. Modrou šanci, pane předsedo. Doporučuji, aby si ji přečetl každý. Ano, to děláte správně. Poté, co na Slovensku funguje rovná daň, je naprosto evidentní, že ODS že funguje. Že je rok v chodu. Pánové, se to tady zatím řídí a my pojďme k dalšímu tématu. Ratifikace Evropské ústavní smlouvy, snížení daní, ale jen pro lidi se středními a nízkými příjmy. Příprava tezí důchodové reformy, nikoli tedy ještě její uskutečnění. I to jsou úkoly, které si zadala nová vláda premiéra Jiřího Paroubka. Strany vládní koalice také hodlají předložit zákon o střetu zájmů, zákon o bankrotu, a k prioritám kabinetu také patří schválení státního rozpočtu na příští rok. Já si myslím, že hodně věcí může stihnout a nám šlo o to, abychom získali trošku více času, abychom dokončili některé věci. Opoziční občanští demokraté nazývají vládu Jiřího Paroubka grosovou vládou bez grose. Nabízí se otázka, jak silná a akceschopná bude vláda premiéra Jiřího Paroubka? Je zřejmé, že u řešení některých zásadních problémů občanů České republiky se pravděpodobně rok před volbami v poslanecké sněmovně shodu najít nepodaří. Mezi takové problémy je možné zařadit reformu zdravotnictví, nový zákoník práce nebo zákon o nájemném. Posledně jmenovaný problém by rád vyřešil nový ministr pro místní rozvoj, Radko Martínek. Nebude to určitě jednoduché, my přijdeme s základním návrhem a budeme ho konzultovat v poslanecké sněmovně a teprve potom budeme dělat to definitivní znění. Nová vláda předstupuje tradičně před poslaneckou sněmovnu s programovým prohlášením. Kabinet Jiřího Paroubka zatím tento dokument nemá. Pane premiére, kdy bude programové prohlášení, když se o důvěře hlasuje 13. května? Já předpokládám, že to bude z kraje toho příštího týdne, to znamená zhruba za 10 dní. To znamená, že v pondělí byste pravděpodobně v tom týdnu, co se bude hlasovat, byste schválili programové prohlášení. Ano. Já bych chtěl říci, že v tuto chvíli mám podklady z jednotlivých rezortů. Až přijedu z tohoto pořadu, tak se na ně budu také dívat. Myslím, že je potřeba říci, že se na nich přes sobotu neděli dále pracuje, takže pracujeme na tom plnou parou a chtěli bychom české veřejnosti předložit to programové prohlášení co nejdříve. Když zůstanu u vašich slov, pracujete plnou parou, tak vpřed, co v tom programovém prohlášení bude, když si já jako novinář položím na straně jedné programové prohlášení vlády Stanislava Grosse, programové prohlášení, budoucí programové prohlášení Jiřího Paroubka. V čem bude odlišné, pane premiére? Tak nemělo by být příliš odlišné, protože my tam chceme a není možné dělat nějakou super zásadní změnu v politických postupech, protože ta vláda Stanislava Grosse měla přeci ambici dokončit volební období, to znamená do června 2006, a my vlastně budeme těch 13-14 měsíců vlastně nějakým způsobem realizovat ty věci, které byly ve vládním prohlášení vlády Stanislava Grosse, a určitě se soustředíme na ty věci, které se zatím nepodařilo. Buďte konkrétnější, pane premiére. Zákoník práce během několika týdnů bude předložen, zákon o nájemném, stavební zákon, dále samozřejmě zákon, který
který se týká daně z příjmu fyzických osob, strategie hospodářského růstu České republiky na léta 2007 až 2013 a další dokumenty, které se budou vztahovat k finanční perspektivě let 2007 až 2013, na základě kterých bude možné dovést do země možná až 140-150 miliard korun ročně ze strukturálních fondů Evropské unie. Rozumím vám správně, to bude v těch prioritách, v preambuli programového prohlášení. To, co jste tady vyjmenoval, to, co máte před sebou. A samozřejmě to super prioritou bude přijetí ústavní smlouvy. Pokud nebudete udělovat žluté karty. Ne, já jenom budu říkat, co jsem si přečetl v novinách. Takže teď jsme se dozvěděli od pana premiéra, že zdroje jsou, to už známe, ještě od Špidly, ale co píší noviny. Já jsem noviny. Teď neslyšel, pane předsedo, já jsem teď slyšel 150 miliard, že přijede z Bruselu. Já jsem každoročně, pane předsedo. Ano, každoročně. Počkejte, pane předsedo, tady jste slyšel ty priority. Skutečný program vlády. Vy tady máte nějaký papírek připravený, ano, pane předsedo. Ne, proč mě necháte říct? No, protože, nákup transportéru za 20 miliard. Privatizace sever, ale to bude skutečný program a ne tyhle řeči. Tohle je skutečný program. To podezíráte hned na začátku Jiřího Paroubka. Já podezírám, to píšou noviny, pane redaktore. A že se to zrovna vy, který věří novinám. Já ne. Já kdybych si přečetl to, co já novinám nechci říct, že nevěří. Věřím, ale vy novinám tady věříte, tady uvádíte noviny jako nemůžete to přečíst. Reagujte na ty priority, prosím, o kterých... Přečtěte si to sami. Prodloužení smlouvy mezi poštou a ČSOB. Nechte, aby chytal vám tady pechal vaše papírka. Jsem tady řekl, tady Jiří Paroubek řekl priority své... Pane premiére, asi dostaneme ale také žlutou kartu. Pane předsedo. Těhle slibů už jste přeci za 8 let slyšel tolik. Vy tomu opravdu věříte? Kromě novinám, ještě panu premiéru. Vy tomu nevěříte? Ne, já tomu nevěřím, protože tohle je realita. Ty noviny to píšou správně, tohle zrovna. To je jediné, co mi věříte novinám. Pane předsedo, mohli bychom se věnovat tedy tak trošku některým těm zákonům, které připravujeme? Pane premiére, co ta námitka, že de facto jenom chcete privatizovat severočeské... Pane předsedo. Tak... Pan předseda má své vidění světa, já to beru, že je to folklor opoziční politiky. Já jsem tady řekl několik zákonů, které dokončujeme, které jsou vlastně předloženy už legislativní radě státu a tyto zákony budou také předloženy jednak vládě, jednak do poslanecké sněmovny. Jsou to zákony, které mají významný, budou mít významný vliv na život této země. A vidíte, že vám opozice nevěří, tvrdí, že... Pane premiére, vy jste při tvorbě toho programového prohlášení uvažoval o tom, že byste významné privatizace do programu nedávali? Že by tato vláda, jestliže má mandát pouze zhruba 10, 11 měsíců nebo 12, že by tato vláda už nic neprivatizovala? Já si myslím, že se to vyvine via facti, to znamená cestou faktu, že mnoho toho už nesprivatizujeme. Já řeknu, Severočeské doly. Že za mě, jako za Jiřího Paroubka, tohle je pro mě okrajový problém. Já mám zájem na těch věcech programového, o kterých jsem hovořil. Důchodová reforma. Čtvrtá ne. verze, pane premiére. Pane, čtvrtá pane, verze, které jste, máme věřit. Vy jste nedisciplinovaný. Proč jste taháte důchodovou reformu? No, protože jsme o ní začali, to je konkrétní zákon. Ale na tom jste se teď nedohodli. Ale já se zeptám pana Paroubka, která platí, která z těch čtyř platí. Ale vy tady nedáváte dotazy, ale já jsem připraven na to odpovědět. Pane předsedo, tady zazněly ty programové priority. Vy jim tedy nevěříte, vy si myslíte, že ta vláda... Ale vy se vyjádříte třeba k Evropské ústavě, jaké je vaše stanovisko. Vy jste oba dva úplně stejní. Pane premiére, o tom ještě tady bude řeč v tomto pořadu. Tady pan předseda si nelíbí Evropská ústava, pane premiére. Proč odpovídáte na téma, které tady... Protože to je vážná otázka. Ale tady to uvádím já, pane předseda. Prosím. Ono už to možná nebude, vy si tady za chvíli vystačíte sami, vy nebudete potřebovat moderátora, možná po 15. květnu, takže si to tady užijete. Pojďme k jinému tématu. Rovná daň, to je trumf Občanské demokratické strany pro příští volby do poslanecké sněmovny. Už několikrát se politici i v otázkách přeli o to, zda v souvislosti s rovnou daní převažují pozitiva nad negativy. Jedno je jisté, i nová vláda Jiřího Paroubka chce předložit do poslanecké sněmovny zákon o změně daní. Jiří Paroubek to řekl před několika okamžiky zcela jasně. Sociální demokraté rovnou daní odmítají, chtěli reformovat současný systém. Podle občanských demokratů se rovné daně bojí jen ten, kdo nechce pracovat a nechce se starat sám o sebe. Nezdaňuje se úspěch, aktivita, nezdaňují se úspory, zdaňuje se spotřeba fakticky a vysoká spotřeba. Jako první zavedlo rovnou daň před 11 lety Estonsko a bývalý premiér Parts to považuje za dobrý krok. Naše ekonomika stabilně roste, přibývají pracovní místa, daří se domácím podnikatelům a do země přicházejí zahraniční investice.
Ministr financí místopředseda ČSSD Bohuslav Sobotka považuje rovnou daň za nespravedlivou. Podle něj by na ní doplatili hlavně rodiny s dětmi a také důchodci. Zvýšení daně na potraviny z 5 na 15% by zdražilo potraviny i celou řadu dalších položek a těmto domácnostem by se tudíž zavedení rovné daně výrazně prodražilo. Čerstvou zkušenost s rovnou daní má Slovensko, které ji zavedlo loni. Podle tamního ministra financí Ivana Mikloše na ní průměrná rodina rozhodně neprodělala. Negativní vplyvy spotřebních daní a DPH byly kompenzované pozitivními vplyvmi daně z příjmu. Ministr financí Bohuslav Sobotka ale trvá na tom, že v České republice by 15% rovná daň, kterou navrhuje ODS, vedla k tomu, že by na ní vydělali jen lidé s příjmy nad 35 tisíc korun. Cirka 80% daňových poplatníků v České republice má příjem do 35 tisíc hrubého. Sociální demokraté chtějí snížit daně ve dvou nejnižších pásmech. Lidem s příjmy do 120 tisíc korun ročně až na 12%. Rovnou daň zatím zavádí hlavně bývalé socialistické státy střední a východní Evropy a žádná z nejsilnějších světových ekonomik zatím rovnou daň nezavedla. Pane předsedo, jste ochotni podpořit alespoň ty dílčí změny daňových zákonů, se kterými chce přijít Bohuslav Sobotka? Ty návrhy jsou dostatečně známé. Podpoříte tu dílčí reformu daňovou? Platí obecná tendence, že my každé snižování daní podporujeme, nicméně tady je zásadní otázka, zda vůbec přichází v úvahu seriózní diskuze s sociálními demokraty o další důchodové reformě, skutečné důchodové reformě, a nechte mi ty skutečné charakteristiky říct, pane redaktore. Pane předsedo, tohle jsou výpočty. Já teď nevím, jestli jste se teď nepřeřekl, protože vy jste použil sousloví důchodová reforma. Tak myslel jste daňovou? Myslel jsem daňovou. Já jsem myslel, jestli nejste posedlý daňovou důchodovou reformou. Ne, já jsem posedlý na prvém místě daňovou reformou. Ano, děkuji, tak to jste. Pane rektore, já to považuji za nefér, pan kolega Parouk, který měl velký prostor pro to, aby tady říkal nepodstatné věci, nechce mě říct ty podstatné. Pane předsedo, vy opravdu nezlobíte. Prosím pěkně, tak já jsem položil tu otázku. Daň. Jestli ne. Otázka zněla, jste ochotni podpořit ten návrh sociální demokracie a vlády na dílčí změnu? Já jsem řekl, že platí obecný princip, že snižování daní podporujeme. Říkám, že to ovšem záleží na ochotě sociální demokracie se vážně bavit o rovné dani, o komplexní daňové reformě, která přinese každému občanovi prospěch. Jinými slovy, jestli sociální demokracie přestane lhát, tak jak to říkal pan ministr Sobotka, on nám totiž stanovuje parametry rovné daně a pak mu vychází, že je špatná. To je docela logické, když nám do toho strká své vlastní parametry, že mu to nevychází. Tak až tohle přestane dělat a začne seriózně diskutovat o výsledcích rovné daně na Slovensku a o našich výpočtech. Já tady chci předvést, a je to všechno na internetu, tohle jsou příklady fungování rovné daně pro každého občana. Já řeknu základní principy. Lidé s nízkými příjmy po zavedení rovné daně neplatí daň žádnou. Jinými slovy, nula zdanění je méně než 12% navrhovaných Sobotkou. Je to jednoduché, protože zvýšení odpočitatelné položky znamená, že se žádná daň z příjmu neuplatní. Lidé se středními příjmy vydělají v rovné dani díky právě odpočitatelným položkám a 15% sazbě. Lidé s vysokými příjmy vydělají díky nízké 15% sazbě. A teď vám řeknu, vy ale chcete také v souvislosti s rovnou daní onu 15% DPH, to ano. Znamená, že se lidem zdraží potraviny o zhruba 10%. To není pravda. Jak to? No to není pravda, jak protože příklad no to právě to jenom opakujete argumenty sociální demokracie, která ona sama dokázala, že nejsou pravdivé. Přeci sociální demokracie v roce 2003 změnila sazby DPH a z toho, co se stalo v České republice, je jasné, že nikdy nedojde ke skokové změně v rozsahu té změněné sazby. Tam je určitá pružnost reakce a 10% zvýšení sazby DPH v případě z přechodu 5 na 10 podle našich výpočtů a podle zkušeností ze Slovenska znamená skutečné zvýšení ceny někde v prostoru mezi 3 a 5%. Zrovna tak tato elasticita... Ale vy jste šli na 15. Z 5 na 15 se v cenách projeví 3 až 5. Stejná elasticita způsobuje, že když snížíte sazby, to sociální demokraté nikdy nepochopí, snížíte sazby daní, stát nakonec vybere více. To ukazuje Slovensko, protože lidé dobrovolně zdaňují to, co nezdaňovali, neskrývají své příjmy, nevyváží je do ostatních zemí, snaží se, protože vidí, že každá koruna přináší 15 haléřů. Sobotkův návrh, pane redaktore, znamená pravý opak. Sobotkův
Fialův návrh říká, zůstaňte všichni chudí, jedině nízké příjmy se vyplácejí, jakmile si vyděláte o korunu víc, zdaníte ještě víc, ještě víc, ještě víc. Pane premiére, proč nejste ochotni se bavit o rovné dani a odmítáte, jak vás tady nařkl z toho předseda poslaneckého klubu ODS Vlastimil Klusný? No tak já myslím, že pan předseda to tady řekl teďka tolik, že nemohu na všechno samozřejmě reagovat. Já se nicméně pokusím na některé ty věci reagovat. A ne, vy prosím pěkně reagujte na moji otázku. Proč nejste schopni se vůbec bavit o rovné dani jako o konceptu? Ale my jsme schopni se o ní bavit a já určitě jako ekonom jsem schopen se o ní bavit a problém té rovné daně je, že neexistují v tuhle chvíli nějaké relevantní, řekněme, zkušenosti, protože... Existují. Pane předsedo, minulý týden, vidíte, jak mě pletete, pane předsedo, já jsem hovořil... Kdyby vám do toho neskákal, tak vás nepletíš. S panem, už mě nemá kdo plést, s panem Miklošem, shodou okolností u vás v televizi, když jsme se připravovali na události a komentáře, i pan Mikloš velmi seriózně řekl, protože je to velmi seriózní ekonom, byť třeba z jiného politického tábora, než kam patřím já, že zatím po roce fungování té rovné daně oni nemají nějaké relevantní zkušenosti. To znamená, že vy jste ochotni se o tom konceptu bavit až v delší časové perspektivě, až se ukáže, co se stalo s rovnou daní. Já vám teď nerozumím, pane premiére. Já myslím, že to není složité to vysvětlit. Ten návrh, s kterým přichází pan ministr Sobotka, je návrhem, který je pro 80% obyvatel této země a v tom je nervozita Občanské demokratické strany, je výhodnější nežli ta rovná daň. No není. No já tvrdím, že je. No, že pokud jde, čísla říkají pokud jde, já ta čísla tady mám, tak třeba tady, já bych to ukázal televizním divákům, aby se podívali, ne, jak, na tom bude, oba dva jak na tom bude občan, třeba lékař, který má průměrnou mzdu 20 tisíc korun měsíčně. To je ten výpočet, co jste nám spočítali s vašimi parametry, ano? Je to měsíčně, no, ony ty vaše parametry totiž té modré šanci jsou neznámé a vy je každý týden měníte, takže to, není to poslední... Tak podle toho vy jste podle počítali... toho jsme zjistili, kdybych to zkrátka řekl zjednodušeně, že je to výhodnější ten náš návrh zhruba o 5000 korun. No, panové, protože na tom se neshodneme. Ještě ekonomicky. Pojďme, pane premiére, ty věci, které předložíte vy, protože teď toto je hypotetický střet, ten se zjevně bude odehrávat asi až do voleb a i po volbách v roce 2006, protože je to střet nějakého konceptu a na něm se zjevně neshodnete. Mně jde o to, co vy jako vláda předložíte do poslanecké sněmovny. Návrh Bohuslava Sobotky je známý, Vlastimil Tlustý řekl, že je ochoten jako ODS, nebo ODS je ochotna podpořit takový návrh, který povede ke snížení daní, ale to Sobotkův návrh není, pokud vás dobře interpretuji, pane předsedo. V jedné příjmové skupině na ostatní to nefunguje. My chceme Uvažujete o tom, že byste nějakým způsobem v tom daňovém návrhu, v té reformě daní, měnili sazbu DPH, ano nebo ne? Já si myslím, že to nepřipadá v úvahu, protože platí to, co říkáte vy, že prostě pokud by došlo k uplatnění konceptu modré šance na tu rovnou daň, vzrostlo by DPH o těch 10% a to samozřejmě bude znamenat růst cen potravin, tedy růst cen zboží, které je nejdůležitější pro ty nízkopříjmové i střední vrstvy obyvatel. To znamená, že nepřipadá v úvahu zbližování sazby. Tu modrou šanci by zaplatili ti chudší. Pane premiére, já se ptám na šanci růžovou a koaliční, tedy na šanci té vlády. Vy tady stále operujete teď modrou šancí. Ta je černá. Pane redaktore, já si těžko umím představit, že bychom tyhle dva koncepty dokázali. Ale já jsem řekl, pane premiére, vy jste byl tím mužem, který, když byl ministrem pro místní rozvoj, tak se zasadil o odložení platnosti a zvýšení sazby DPH pro ubytovací služby. Můžu to vysvětlit? To nevysvětlujte, já se vás zeptám a pak si tam něco vysvětlíte. Já se vás zeptám na to, zda v rámci té reformy opět prodloužíte odložení zvýšené sazby DPH na ubytovací služby i po 1. květnu 2006. Tak ano, já to říkám za Jiřího Paroubka, není to názor vlády. Já si myslím, že by to bylo velmi vhodné, protože díky tomu, že jsme ponechali ubytovací služby v té nižší sazbě, tak jsme podnítili nárůst návštěvnosti v loňském roce meziročně o 20% a letos očekáváme o 10 až 15%. To znamená, že jako premiér toto budete bylo prosazovat? Bylo to zdravé a já to určitě budu prosazovat.
Já bych chtěl reagovat na to, co říkal pan premiér o Slovensku a o tom, že nejsou zkušenosti. A snad to promluví samo za sebe. Jsou to 3 z 20 stránek, které byly prezentovány v úterý právě panem ministrem Miklošem tady v Praze. To první je graf, jak se projevila rovná slovenská daň. Tam se ukazuje na kameru. Jak se projevila slovenská daň, konkrétně pro rodinu s 2 dětmi, ta křivka dole je snížení daně proti původnímu stavu, to je jeden graf pana Mikloše. Vliv zavedení rovné daně na občana, tady je vidět, že zdanění klesá pro všechny příjmové skupiny. Chcete tím říci, pane předsedo, že je, že dostatek, má zvláštní že, informace, že je dostatek, že dostatek důkazů, že rovná daň se osvědčila. Konkrétní čísla, už jenom konkrétní čísla o příjmech, které vybral slovenský stát po zavedení rovné daně, a jeden údaj ve všech zemích Evropské unie, které zavedly rovnou daně, dvojnásobný hospodářský růst. My jsme nechali vypočítat, kdyby byla Česká republika, kdyby nevedla tyhle řeči, které tady dneska vedeme, a kdyby 1. ledna 2003 zavedla rovnou daň, byl by tady zřetelně vyšší hospodářský růst. Na kolik jste ho spočítali? Spočítali jsme ho, malý moment, najdu příslušné údaje. Myslím, že je to téměř dvojnásobek, to znamená místo 4% v loňském roce. 7,6 vyšlo, nižší nezaměstnanost o 1,5%. 100 tisíc lidí mohlo mít práci, kdyby tady nešlo o tyhle řeči. Já myslím, že tohle je čirá demagogie. To není demagogie. Je to demagogie, protože já jsem se zabýval, když jsem četl ten váš článek, kde tohle to sdělujete. Hovořil jsem se seriózními ekonomy, ne zrovna sociálně demokratickými. Jestli existuje nějaká taková metoda, která by tohle spolehlivě zjistila, taková metoda neexistuje. A já bych reagoval rád na to Slovensko. Ta daňová výtěžnost na Slovensku byla podstatně nižší a je podstatně nižší než u nás. Takže ta 19% daň samozřejmě může mít teoreticky a možná i v těch prvních letech. Pane předsedo, vy nám tady vidíte, prakticky rozlívá vodu z toho, jak vás vyšší poslouchá. Účinnost, než by tomu bylo třeba v české ekonomice. A pokud jde o tou situaci na Slovensku, je potřeba také vědět, že 20% lidí na Slovensku se dostává do situace, která je blízká hranici chudoby, nebo je pod touto hranicí. Takže pojďme, určitě pane v České republice nechceme. A ještě poslední ne, věc. Už které... poslední věc. Pojďme. Tak já nemůžu reagovat na to, co říká. Tématu, které... Ne, můžete, dobře, ale k tématu, které je ještě zásadní. Referendum a zase referendum. Zaznívalo ještě před několika měsíci z úst většiny politiků, kdy se vyjadřovali k tomu, jak se bude v České republice schvalovat Evropská ústavní smlouva. Skalní příznivci referenda k ratifikaci Evropské ústavní smlouvy jsou například prezident Václav Klaus a ODS. Referendum však podporovali dnes už bývalí premiéři Vladimír Špidla a Stanislav Gross. Smlouva o nové vládě mluví jasně. Prioritou kabinetu má být ratifikace Evropské ústavní smlouvy. Slovo referendum se už v textu neobjevuje, na rozdíl od předchozího programového prohlášení vlády. My jsme včera na vládě po politické diskuzi, která tam byla, jsme se dohodli, že o tom budeme jednat v rámci koalice. Schvalování tzv. Euroústavy parlamentem by přineslo řadu výhod, tedy alespoň podle ministra zahraničí. Nebude tragédie, že v parlamentu, protože v parlamentu se aspoň uvidí, kdo má jaký politický postoj k Evropské ústavní smlouvě. My chceme ratifikaci Evropské ústavní smlouvy a forma, jakou se tak stane, pro nás není na prvním místě. Parlamentní cesta schvalování má ale i svá úskalí. Koalice dlouhodobě tvrdí, že je pro přijetí Evropské ústavní smlouvy, jenže ke schválení ve sněmovně bude zřejmě potřebovat i hlasy opozice. Vzhledem k tomu, že se jedná zcela evidentně o smlouvu, kde se přenáší další pravomoce, tak by bylo zapotřebí třípětinová většina všech poslanců. Náš názor je negativní, to znamená, od něho se bude odvíjet i hlasování. My jsme zatím vydali stanovisko kritického nesouhlasu, ale ve finále bychom ještě to jednou projednali. Premiér Jiří Paroubek dává najevo, že vláda chystá před hlasováním o euroústavě rozsáhlou propagační kampaň. Její vyznění má být jednoznačně pro přijetí ústavy. Jednoduchá otázka, pane premiére. Když se mluvilo o tom, že ministerským předsedou bude Jan Kohout, chtěl se obrátit na ústavní soud a zjistit si, jak by to bylo s ratifikací Evropské ústavní smlouvy oběma komorami parlamentu. Obrátíte se i vy na ústavní soud? Tak já si myslím, že to je věc z mého hlediska celkem jasná, že podle mého názoru je potřeba mít té ratifikaci poslanecké sněmovně 3/5 hlasů poslanců. Vy se tedy nebudete obracet na ústavní soud? Ústavní většina by byla zapotřebí? Já si myslím, že je potřeba ústavní většina. Je to i stejná interpretace ODS v případě, že by se ratifikovalo parlamentem?
Tak vy přeskakujete tu první otázku. My chceme, aby se ratifikovalo referendem. To správná, znamená správná přesně proto, co tam bylo řečeno, že dochází k přenosu kompetencí, že dochází k změněnému principu hlasování, vzniká nový stát, občané budou na prvém místě občany Evropské unie, české instituce budou vlastně podřízeny institucím evropským, omezuje se právo veta, hlasovat se bude většinově. To znamená, že vás trochu zneklidňuje, že někteří vládní politici, včetně ministra zahraničí. Je to docela zajímavý, nenápadný obrat. Ještě donedávna se začínala diskuze o tom, jak zorganizovat referendum, teď už se evidentně přeskakuje o tom k tomu, jak referendum obejít a hlasovat ve sněmovně. Chcete obcházet? Já si myslím, že pokud jde o mě a o sociální demokracii, nic nechceme obcházet. Chceme, aby bylo obecné, aby byl přijat zákon o obecném referendu. A když nebude, tak jste ochotni přistoupit vy jako premiér. Předložíte v případě, že se ukáže, že vám neprojde obecné referendum, předložíte zákon o jednorázovém referendu jako vláda? Já jsem tady řekl několikrát, možná, že to zatím Občanská demokratická strana příliš nevnímá, že jsme ochotni nějakým politickým kompromisům, pokud ten zákon neprojde. A já si myslím, že má velmi dobrou šanci projít. Takže bude zde zákon o referendum. A v případě, že nebude, tak byste jednali s ODS. Ne, druhá věc, která tady je na stole, to je ten zákon několika opozičních poslanců, především ODS. Senátorů. Pardon, senátorů, promiňte. A já si myslím, že je to možné vzít jako určité východisko jednání, protože je to sice referendum pro jedno použití, je to něco jiného, nežli si představuje sociální demokracie, která by dávala přednost samozřejmě obecnému referendu, a já nemohu říci, že by se mi ten návrh líbil méně, nežli kdyby to šlo do poslanecké sněmovny. Ale je to lepší cesta. Ale je to lepší než dělat cesta. I ta třetí cesta je možná, pokud by neprošly ty první dvě, nebo respektive ta jedna, ta první, to obecné referendum, kterou prosazuje sociální demokracie. A já si myslím, že je to ta cesta nejsprávnější, protože nám jde jako straně o to prosadit co nejvíce prvků přímé demokracie, které umožňují osobní angažovanost občanů při rozhodování o řadě důležitých věcí, jako je třeba tato. Ano, pane premiére, uspokojilo vás to, že nejdříve obecné, pak diskuze o vašem návrhu a pak, až kdyby nebylo východisko, tak ratifikace parlamentu? Já určitě vítám tuhle nabídku, to je změna stanoviska, ochota podpořit případně speciální referendum jednou čelové je vstřícnost, která bude, doufám, musí být bude oceněna. I ODS. Nicméně, že by se mělo pak přeskakovat ke schvalování v parlamentu, jsem myslím jasně řekl, že ne. Já doufám, že tahle vstřícnost vede k úspěchu a bude možno schválit zákon o konání referenda. Končíme vstřícností. Otázky končí. Děkuji předsedovi poslaneckého klubu ODS Vlastimilu Tlustému. Naschledanou. A děkuji i premiéru Jiřímu Paroubkovi, místopředsedovi ČSSD. Děkuji a naschledanou. Vám divákům děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte, příští neděli v pravé poledne první program České televize, diskuzní pořad, ve kterém padají nejzásadnější výpovědi politiků. Příští neděli, těším se opět, naschledanou.